Dobré ráno, tak už jsme konečně se rozhodli, že natočíme dnešní vlog a už se pomalu balíme dom, protože naše dovolená bohužel končí a tak už se chystáme dom. Tady můžete vidět, jak Lucka se začíná líčit. Ano, tak aby vypadala jako člověk. A ona vypadá jako člověk pořád. Ne. Pozdrav je. Tady můžete vidět její nářadíčko, co používá. Nářadíčko. No tak je to takové nářadíčko. Tak její kosmetika, její takový balónek. No prostě správná youtuberka, která se má nachystá na cesty. Tak už je asi dolíčená, jak to tak vypadá? Vypadám dolíčeně. To já nevím. Já myslím, že jo, ale to máš jako... Aha, to není linka. To je spodní linka. A jo. Ještě nemám vrchní linku. Bože, já to nevím. Takže s Kájem to plánujeme, protože počasí, jak zde můžete vidět, není zrovna příznivé k tomu, co bychom mohli dělat. Jsme plánovali, že pojedeme na Branov a tam pojedeme na šlapadle, takže zatím ještě nevíme, co budeme dělat, musíme počkat, až se počasí trošku vybere. Ale možná půjdeme si zase zahrát do kulečník. Jo. Protože chcem si vrátit tu prohru ze včerejška. Ale jo. Tak se snažíme se balit. Ne, to... Ono vždycky ty tašky jsou pak najednou menší koncem týdne, když ne, se někdo vrací. Ne, oni jsou akorát, jenže já jsem to tam dal blbě, víš? Kolo jelo. Já už mám tak jakože pobaleno víceméně. Můj outfit. Já mám pocit tak nějak stejný, jako když jsme přijeli, nevím. Ne, to jsem měla modrý triko, jak já mám taky jiný. Já mám úplně jiný outfit. Že už je to tady zase trošku uklizený, já jsem ještě neustlala. Máš tady aktivity? Jo, vezmu. Ještě tady. Kříň už taky vyklizená. Koupelna taky vyklizená. Krásná, tam bude chybět. Při posteli se taky krásně spalo, jenom je teda hrozně vysoká. To jako, když tato člověk... Jo, takhle já sedím a mám nohy v luftě. Jak tam mají ty listečky o tom, jako co bylo všechno fajn, tak myslím, že jsme se včera zhodli, že tam bylo všechno velmi dobré. Tam byla ubytování velmi dobrý, restaurace a tam byly ty zájmy a sport, ne? Jo, prostě byli jsme tady s ubytováním strašně spokojení, fakt krásný. Jediný, co bych jim tam krásný, bazén mi bude taky chybět. Jediný, co bych jim tam asi do budoucna napsal, protože to jediné, co nám asi vadilo, myslím, že jsme byli asi oba. Nezabít se? Dobře. Jediné, co nám asi vadilo, tak byla... Toto je jediná naše zásuvka. Na nabíjení je to blbý, když chceš třeba pracovat na noťasu, tak jak tam asi máme dostanu? To, jediný se to dostalo jakoby k mý posteli, ale když si to Lucka chtěla třeba nabít, tak... Nebylo. Čekala třeba, že bude zásuvka tamhle někde, třeba nevím, u nočního stolku, to tak obvykle bývá, ale jinak tak to bylo suprový, no. Takže jsme na Kulecu. A dívejte, padla tam. A další. Pojď další. Ne? Tu zelená by asi nešla, ne, trefit. Zkusil. Nevadí, nevadí. My se snažíme zabavit, než odjedeme. Tak už odjíždíme od našeho penzionku, vůbec se nám nechce, viď? Hmm.
jsme teďka dohráli kulečník, tam vyhrál jednou, já dvakrát. Takže ten příjemný skor 6-2. Aspoň v něčem jsem dobrá. Tak jedem. Tak jo, tak. Jedeme teda ještě na Vranov nebo Colnštejn první? Na Colnštejn. Tak jdeme první na Colnštejn. Tak jo. Jedeme. Papa. Bylo to ještě bylo super. A tak my se nevidíme naposled, ale tady to mě bude chybět. Krásný tady obrovský Havran. Takhle to vidíte teďka celý. Ta krajina byla taky parádní. Tady krásný výhled. Krajina. To v Třebíči nemáme. To prostě... To se tam tak nedá za to. No. Tady je konopná farma. Políčko s konopím. To už mají hrozně veliký, no. To jak jsme byli tam minule a byly tam ty 4-metrový, to jsme jako že koukali. Jo, to jo. Tak jo. Naši kamarádi z Jamaika baru. Jo, tady ještě vidíte, ten jsme vám neukazovali, ten Jamaika bar. Vidíte? Tady je tam. Konopná farma v Ranch. To stihli za 4. Krásný to mají. Za 4 měsíce? No, za 3-4, jo, 4. No a tady měli, tam zadu měli to blbíště. A tady je to blbíště, no, tady za tím plotem. Ale tam mají zadu, podle mě bylo. Nevím vůbec kam až to vedlo, protože to bylo tady, není přes ten plot vidět. Tak jsme dorazili na hrad Colnštejn. Tady už jsme konečně vevnitř, už tady je otevřeno. Tam jak jsme minule stali za mřížema. Pokladně. Tady máš pokladnu. Tak tam půjdeme. Jo, asi jo. Koukneme se. Máme po prohlídce, bylo to fakt suprový, tak místo těch šlapadl, protože na šlapadla je docela zima. Tak teďka pojedeme ještě teda na Vranov a tam se najíme a jdeme asi domů už. Si jo. Pak se nám třeba ještě ozvem, uvidíme. Tak poslední pohled na Vranov z mostu. Už jsme na jedení. Si na cestu pro rodiče vína, tak jsme vzali pálavu, nějaký sladký.